Já když si vezmu třeba Stanjurovy finance, teď, když se dívám, co se tam odkrývá, jakým způsobem on čaroval s těmi penězi, aby zakryl obrovské půjčky, jo, že vlastně on tam prováděl dokonce i nezákonné operace, jo, že říkal vlastně před úředníky, to vlastně říkal nedávno, asi měsíc zpátky, no měsíc a půl zpátky Babiš, že on říkal před svými úředníky, já sice vím, že to není nezákonné, ale teďka to musíme udělat, aby jsme nějak přežili tady ten fiskální čtvrtrok a potom se to nějak vyřeší. Jo. A jak to chtěl řešit? On to chtěl řešit zase další půjčkou, takže on vlastně úplně typicky, jako to, co se uvádí jako nejhorší příklad nějaké finanční gramotnosti u lidí, aby nezaplácávali půjčku půjčkou, tak přesně tohle se dělo na ministerstvu financí v České republice.